Let's start the party with a bang. To prostě projedu takhle aférovku, normálně vymři. Aspoň to projedu rychlejc. Já nepotřebuju armádu zombíků, ne. Mně stačí traktor a přemůžu i armádu. Když mluvíme o armádě, tak nebude trvat dlouho a budeme bojovat proti vojákům. Zase chlápek v červeným pyžamu. To by mě zajímalo, jestli tady taky všichni nosí srdíčkovaný trenýrky jako Stubbs. No tamhle ty půjdou, hele, ty půjdou. Jo, a je zajímavý, že tímhletím traktorem nejdou přejet ty velký hoši s tou motorovkou, ono se jim to vždycky vyhne. Ale tak co už, to je asi nějaký jakoby prvek hry, aby to nebylo tak lehký, že jo, aby z toho nepřejeli traktorem a... Tady je něco? Jet? Tak tady je něco. A, postup. Už nemluvíte česky? Takže mi zmizela čeština, jo? Křub! A je tu kovošrot. A většinou říkám hop a je tu kovošrot, ale tady musím říct křub. Tak. Se ten poslouchá, severní vítr je krutý. No, cože, ty už si neměl nabito? Já myslím, že máte vždycky jako defaultně nabito, pánové. Ty si nabíjel jen tak z ničeho nic. Mám tam takhle, vyšlo grancla jednoho. A sakra, to už nedalo vůbec nic, to už dalo prach z prostý nic. Sakra, ty s tou vydří... Wow. Tak vy si, pánové, neberete servírky ani ve vůči vlastním lidem, tady se mu ustřelili kebuly. To je jako já v Siphon Filtru, ne? Jak jsem všem ustřelil brokovnicí kebuly. Jo, starý dobrý časy se Siphon Filtrem. Vymři. Tak, Frankensteine, vymřeš? Tuc. Už zase tam někdo kropí, tak, když tam mají řechtačku, ne? Jsou zase Velikonoce. No to je jak řechtačka, když pouští o Velikonocích. Tak hlavně tohohle zlikviduju za tím buzometem. Sakra, vy jste si to udělali ze starých sporáků a lednic takovou vozovou hradbu. Ne. Novodobí husité. Nová doba tohle to normálně, nová doba. Jakoby nestačilo, že si tam dáte nějaký koňský povozy. Jo, tady můžeme lidi takhle chytnout, pokud tam teda budou v tom vozně a vyžírat jim hetku. Proč má tolik lidí tady pyžamo? Já myslím, že už budou všichni vzbuzený, já nevím, vzbuděný. A že se převlečou prostě na zombie apokalypsu. Cože? Tady není ani jeden, komu můžu vyžrat. Tady je. Co pak nevidíte, že ho na nás poslali ilumináti? Všechno je to jejich spiknutí. No jasně, jak se mohl být tak slepej. Ilumináti za to můžou. Zabte toho zombíka, chci, aby byl tak mrtvej, že už se na něj nedostanu ani supové. Vymři. Když ho nebudou moci žrat supové, nebude moci žrat. Zabil. Jamie Lannister likes this. Tak. Prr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 r
ne, já už zase říkám, to je jako v Blood Rain, já už říkám, že zase pánové přišli z roku 1920 a vole, ono je to rok vlastně 1920, takže jako teď už chápu, že tu všichni mají tyhle ty pušky. No tak ale na druhou stranu ale mají v tom punchbowlu normálně, jsme ho dobře rozseklnul na půlku. Na druhou stranu mají v tom punchbowlu zase všichni laserový zbraně, jo, takže ono jako je to takový prolínání, no, takový crossover mezi rokem 1920 a 3020. Tak, Grancl, vím, to je, to Gčko, když mi občas začne reagovat, to by jeden brečel z toho. Ale za chvilku už bude tady ty pasáže konec, jenom co tady vyřídím pár ještě strejdů, vymři. Ale jsou trošku tuší, je to pravda. Normální tam ty policajti vymřeli na třetí ránu, tyhle ty... Yes, byl jsi blbej, nevěříš, zaplatíš prostě. Lol, jolo, jedu do Olmiku. O, ty jsi byl taky levnej, jednu ránu a byl jsi dole. A nevím teď, jestli tu nechodí ještě nějaký ten frajírek s tou motorovkou. Takový ty tlustý lidi. Rychle, sakra, nestihl jsem ho už. Po chvilku jakoby poslouchá, jak Indián, co se kolem něj děje, nějaký severní vítr, to tebe nechám pro ty ostatní.
A jo, už slyším panáčka s motorovkou. Tady, vím. Ale předčasně jsem ukončil level, sorry. Prostě počkej, prostě bude vám dáno. No, můj pán mi dal dost tohohle trinitrotoluenu, abych tě vyhodil do vzduchu tak vysoko, že přistaneš až zpátky v Moskvě. Ani neskoušej utéct, daleko by ses nedostal. Otisovi Mandej mu totiž ještě nikdy nikdo neutek. Ty! A teď se rozuzlívá příběh trošku. Ahoj kámo, už jsme se dlouho neviděli, co? Z něj má najednou bobky. Už zase vytáhl cigaretu z klobouku, ne? No jo, co s tím, no? Šmejde! Šmejde! Jo, proto tady neumřel, protože se schoval za nesmrtelnou ovci. Vidíš jo, nesmrtelná ovce, FTV. Ale co se teď počne? Jo, tady si můžete všimnout na té fotografii, kdo byl. Ta naše stará známá a ten, tady ten vidlák. Trošku se nám rozuzlívá teď už příběh. Já nevím. Oh. To je škoda, že tohle taky nebyla nějaká jako minihra, jako třeba ten tanec předtím proti tomu policejnímu šéfovi. Já bych docela rád jel na ovci. Vypadalo to teda rozhodně zajímavě. Ne, jak může být tato hra taková neznámá prostě? Nebo já nevím, jestli neznámá, ale jako málo který let's play, nebo viděl jsem jenom ty dva let's playe. Ano, hodit do hlavní vodní nádrže antibakteriální tabletu a aktivovat všechny agitátory, abychom se přesvědčili, že zásoby vody nejsou znečištěny. A pozor, ať to nespacká. Když máte takové obavy, tak proč to neuděláte sám? Ať vás to ani nenapadne. Cože? Pardon, tady trošku selhal nějaká synchronizace dubbingu. Ještě hlásí ten peace sign, ne? Pěkně. Proč má tu ruku ve vzduchu? Žen uběhla maraton, řekla zvítězili jsme a umřela. A jo, už ho to tlačí prostě, už ho... žeral si moc šťavnatých mozků. Naším heslem je přehrať to. Neboj se, baby, já ti to za chvilku tak přehradím. Co myslíš, byla dřív slepice nebo vejce? Tlachání o ničem. Dobrý den? Ještě něco povinčujete? Byla dřív slepice nebo vejce? Dřív bylo tlachání o ničem. Já se ani tomu moc nedivím v tomhle vesmíru. Bylo napřed tlachání o ničem. Proč jsme vlastně tady? My přece vodu nepijeme. Je to součást programu. Jo, ale proč? Nejspíš proto, že tady nejčastěji probíhá konvergence a kdyby nás potřebovali, tak vědí, kde nás najít. Co to tu už žvání furt někde anglicky nahoře? Mluvte česky, ne? Sakra, mám českou lokalizaci. Rychle pryč, zombie! A můžu na to já? Nekritizuj moji rtmám práci. Proč s tím něco neuděláš, mozkomaniaku? Hej, jsem máš kvůl Ečko. No, toho už jsem slyšel. Proč to neřeknete mému údržbáři? Mě teď začíná přestávka. Naši starý dobrý Poldové a vědátoři. A sakra, ale tady už začínají ty vědátoři být docela otrlí, protože oni tu používají takový super laserový zbraně. Nejenom tyhle ty, jak už proti mě používali, ale... Nebo myslím, že je proti mě používali. Zase jedna rána a je na půl tenhle ten člověk. To jsem nejed. Uvidíte, co proti mě tady budou používat, nejenom tyhle laserové zbraně, ale za chvilku i úplně něco jiného. Tak, vyser si oko. My brain! Don't eat me! No. Předtím jsem něco ještě chtěl říct. Jo, že nevím, jestli mám spoilovat jako ten příběh, já ho ještě jako nebudu spoilovat, jak ono bys to mělo rozuzlit a kdo ho nechcete spoilovat, tak já bych vám to nerad spoilnul. Ale tam ten vidlák, jak jsme ho zabili, nebo jak se víceméně zabil sám. Ne, tohle jsem měl ovládnout rukou, protože ten měl tu super dobrou zbraň.
To uvidíte za chvilku. Jo, tohle to, ono nás to prostě odhodí. Ne, že by nám to moc ublížilo, ale ono nás to prostě odhodí. A to je nejhorší, my se k ním teda vůbec nedostaneme potom. Tak, vymři. Sakra, jo, to jsou zombie, já myslím, že... Co si kopeš? Stap si, tady nejsi na fotbale, tady musíš krotit své choutky. Tak, trošku rozšířím svoji řadu zombí. Vy mi očividně nic neděláte, pokud vás nenapadnu, páni roboti, tak jo. Sakra, pojďte za mnou. Vy jste úplně dementní lidi. Mám ještě jeden granát a já si ho budu asi šetřit. Vždycky bych si měl mít aspoň jeden granát v zásobě. Prd. My brain. Škoda, že všechno není přeložený do češtiny. Tam vždycky říkají ty anglické hlášky, jako když je žeru, že jo? Don't need me! No, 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 no! No, já už jsem tě chtěl žerát, já jsem zapomněl. Co to tu sakra je tady? To hodně připomíná Half-Life, tohleto, ty chemický kádě. A je, já zkusím tohle. Ale ne, já jsem chtěl... Tak počkej, háčko. Jo, dobrý, zmocnil jsem se ho. A teď? Ne, nebouchejte mi do něj, dementi! Sakra! Jo, ale jim to moc teda nedělá, koukám. Ale mu to aspoň ustřelilo ke dlubnu. Jo, tamhle... Ohohoho! Sakra, ty se rozjede proti mně ten robot. Do pytle. Doufám, že ne. Já ho takhle zkusím pondat. Pinball normální. Dobře, ha. Jsem normálně zaříkávač robotů tady. Tamhle vpravo... No, tak tady už je výtah. Tak jo, takže se zase přepneme do Stapse. A jdeme do výtahu pěkně, jdeme si zalaškovat s výtahem. Už dlouho jsem nepoužíval zase hlaveň. Ona ta hlava ale není tak dobrá, jo, ona se vám nabije za hrozně dlouho. To je opravdu, když tam bude nějaký hodně velký dav lidí. Co je tohle? Copa se tu děje? Copa to dělá? Ale asi často budu používat tady tu ruku, protože tady tu bude opravdu užitečná. Hršve, co znamená tahle zatracená modrá obrazovka? Víte to někdo? Jdi se vyspat, já mám práci. Já bych se žil radši ale vychcat, ne vyspat. Hele, když nehodím tu zatracenou antibakteriální tabletu do té zatracené vodní nádrže, může sem vlézt nějaký zatracený zombák, vychcat se tam a pak bude po nás jen co si dáme čaj. Plot twist. Díky, že jsi mi poradil, kámo. Ojojoj. Au. Neboj, za chvilku bude konec s tvým trápením a začnou trápení nová v podobě zombifikace. Au. Sakra, vy jste se tam dobře zavřeli. Ne, teď jsem nechtěl hodit ruku. Nevadí, jak. Teď já aspoň je tu trošku vybiju. Rychle. Sakra, už jsem skoro mrtvej, cože? Ne, nejsem, já už jsem myslel, že jsem byl mrtvej. No, naštěstí tady ty zbraně je nekonečno, zase jako na policejních nábojů, vymři, stačí se uhejbat laserům jejich. No, co sakra on to tam nedosáhne, jo, dobrý. Proč sakra střílím do toho, what? Kde jsem vzal tamhle ten zombík? Nebo to není zombík? Já nevím, je to můj nebo není, teď jsem tu nikoho nezombifikoval, ne? Sakra on to zaměřuje úplně automaticky. To je dobře, to je hodně dobře, za to je uznávám, sakra, vymři. Vymřeš. A dává to všem headshoty navíc, lol. Ještě je pěkná hudba, ne, do toho taková nenápadná, ne. Úplně jsem zapomněl hodit tu referenci na Evil Dead, ne, k tomu. Jsem to dal potom až do popisu videí, ale normálně ta ruka je jak z Evil Dead, ze smrtelného zla. No tak teď už se můžu asi zase přepnout do pana Stubbse Stubblefielda. Kde se tu ale vzal ten můj zombí? Počkej, jak to, že tu byly zavřený zombí? To mi nějak, cože? Nějak nechápu, proč tu byly zavřený zombí? Oni jako odchytli zombí? No tak jo, no. To jsem tu udělal takovou menší paseku.
Jsem tu rozpoutal takovou menší zombie technopárty, jakový menší Armageddon. A to by mě zajímalo, jak, já jako vím, jak ta hra dopadne, ale zajímalo by mě potom, jestli třeba Stubbs zombifikuje celý svět, nebo jestli se s tím koncem spokojí, jak to dopadne. Vy tam zase jančíte prostě. Wow, to pěkně tam dopadnu, to se mi ještě nestalo, aby tam dopadl takhle pěkně na tu trubku. Dávám mu, jako kdyby byl gymnasta, dávám mu 10 z 10 normálně. I approve. Tak, tady si otevřeme dvířka. Otevřel jsem je, jo. Oukily, doukily. Otevřem se dvířka, stop tabletu týdně. Rozdáváme, stop tabletu týdně. Sakra, pojďte za mnou. Já ani nevím, jestli mi teď k něčemu budou, já teď jdu už myslím k té přehradě a ono to... Tam, oni se tam stejně asi za mnou nepůjdou. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!